Chodské políčko. Poutavé rozhovory s domažlickými zastupiteli. Vážení diváci, milí posluchači, vítejte u 5. epizody z podcastové série Chodské políčko, ve které si já, Tonda Vlček, zvu jako hosty domažlické zastupitele, kteří mě pomohou se v domažlických politických, občas i nepolitických událostech a okolnostech a věcech zorientovat, tak, abych si mohl postupem času na tu danou věc udělat nějaký svůj vlastní názor a lépe se v tom zorientovat. Pokud jste neviděli předchozí epizody, tak určitě jsou stále zdarma ke shlédnutí a k poslechu na YouTube a Spotify, všechno pod jednotným názvem Chodské políčko. Další, kam vás mohu pozvat, jsou samozřejmě sociální sítě, Facebook, Instagram a TikTok, kde jsou k nalezení nejenom celé epizody, ale i upoutávky a nějaké novinky, tak aby vám nic nového neuteklo. A nyní se už můžeme přesunout tedy k dnešnímu hostovi, kterým je projektant, zastupitel a současný první místostarosta města Domažlice, pan Viktor Krutina. Pane Krutino, vítám vás tady. Tak, dobrý den. Že jste přišli. Na úvod se trošičku rozehřejeme. Mě by zajímalo, abych i já trošku vás poznal a samozřejmě i mý posluchači, tak vy jste se vyučil projektantem na ČVUT, jestli mám dobrý informace. Nepoužil bych slovo vyučil, vystudoval jsem ČVUT stavební fakultu, obor pozemní stavby a konstrukce, zaměření technologie staveb, takže... Když jste se dostal do praxe, tak vlastně jste i během těch let, vím, že v roce 2006 jste kandidoval asi poprvé za ČSSD, takže se vlastně během těch let, co jste jako byl v té praxi, tak jste i začal trošku pronikat do té politiky. Není tomu tak, já jsem dokonce kandidoval, tuším už asi ve 22 letech za národní socialisty, takže právě jako ta politika mě byla blížší celou dobu, už od nějakých těch 18 let jsem si říkal, že bych prostě chtěl dělat nějaké věci, které jsou, chci říct pro dobro, ale prostě pohybovat se v té veřejné části, to znamená kandidoval jsem za národní socialisty, tenkrát to jsem byl na druhém místě kandidátky a přeskočila nás paní Eretová, takže za naší stranu, za ty národní socialisty, jejíž jsem teda nebyl členem, za kterou jsem kandidoval, se do zastupitelstva jeden zastupitel dostal, což bylo tehdy pro nás jakoby úspěch, sice jsme byli jakoby zklamaní, že my jsme se tam, že řeknu, nedostali, ale podařilo se to. Pak jsem pracoval na městě Domažlice, od roku 2004 až do roku 2008 jsem dělal na stavebním úřadě v Domažlicích a v té době ty první 2 roky byl starostou pan Látka a mně se zdálo, že ty Domažlice pod jeho vedením jsou tou správnou cestou, takže jsem vstoupil, jsem byl do ČSSD a kandidoval jsem přesně, jak vy jste říkal, už v roce 2006, v roce 2010 za ČSSD. Ty cesty, ty ČSSD a ty moje názory se nějak jakoby rozešly. Nejdříve po stránce parlamentní, kdy jsem nesouhlasil s některýma věcmi, co se dějou v parlamentu. Pak jsem zjistil, že i se mi nelíbí úplně přesně, jak se to řeší na kraji a výsledek potom byl, že jsem se odklonil i od té politiky ČSSD tady v Domažlicích, takže jsem z ČSSD vystoupil a hledal jsem nějaké svoje uplatnění a ty názory, se kterými bych se stotožnil u jiných politických stran. Přišli mě přišli mě jako Piráti v té době zajímavý počin, bylo to něco mladého, něco mladý svěží vítr, jak se správně říká, takže v současné době jsem už 9 let u Pirátů, teď bych to musel počítat. Poprvé jste kandidoval v roce 2014. Až 2014, já si myslím, že u Pirátů jsem od roku 2013, že jsem z jara 2013 tam nějak vstupoval a 2014 jsme tu sestavovali tu kandidátku. A vy jste stál u zrodu té domažlické pirátské strany? Tak, nejde to asi říct domažlické pirátské strany, ale založení místního sdružení v Domažlicích. Jo. No a teďka, když se posuneme o těch let dál několik, vy jste pozbíral spoustu zkušeností a teďka k té politice cítíte se víc jako politik? Máte nějaké vyšší ambice třeba do budoucna?
Politiků je tu strašně moc, takže politiků je tu strašně moc, všichni jsou politici, kteří jsou nějak dotčeni. Já vždycky rozlišuji, někdo je politik a někdo je, jakoby, řeknu, nějaký státník nebo něco takového. Politikem je každý druhý v hospodě povídá o politice, tak je svým způsobem politik. Já se doufám nepočítám mezi úplně profesionální politiky, ani asi se nechci svůj celý život v té politice strávit. Jsem asi politik, nazveme se politikem. V té definici, co jí mám já v hlavě, jsem politik a nějak tím teďka žiju. Pokud mám správné informace, vy jste kandidoval i do Senátu. Kandidoval jsem v roce 2018 do Senátu. A do budoucna máte v plánu kandidovat také znovu do Senátu? Nebo třeba do sněmovny? Zatím ne. Budou senátní volby příští rok. Nebudu to obhajovat, ten titul. Pirátská strana nasadila někoho jiného, ale já jsem se ani nepřihlásil. Takže ne, že bych jako nebyl vybrán, já jsem se ani nehlásil. Pojďme se přesunout přímo už do domažlické politiky. Pan Antoš, pan Fašinbauer tady dostali prostor, vlastně i paní Bauerová, k tomu okomentovat tu červnovou změnu ve vedení města Domažlice. Vlastně to bylo i trošku impuls, proč já sám jsem se rozhodl v červenci tento podcast dělat, protože jsem se i v tomhle chtěl trochu zorientovat. Takže i vy dostanete ten prostor, vy jste tedy byl součástí té změny, kdy Piráti a část ANO opustili současnou koalici a přidali se ke KDU a ke Sdružení pro město Domažlice. Jednoduše mě zajímají důvody, proč se tak stalo, protože vy jste byl místostarosta a jste stále místostarosta. Tak důvody, proč jste chtěl opustit tu koalici? Zaprvé, prvně jsem rád, že jste na to nazýval změnou. Řada lidí to prostě nazývá nějakým pučem, což si nemyslím, že je vhodný. Je to prostě nějaká změna, která vyústila po 8 měsících od voleb. Těch 8 měsíců od těch voleb bylo nějakých zkušebních, kdy jsme se snažili tu radnici vést podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A já jsem měl pocit, že ta cesta, kterou jdeme, není ta správná. Samozřejmě jsem se to snažil nejdřív řešit, řekněme, vnitřně, to znamená, nebo na ty vnitrostranické záležitosti, kdy jsem říkal, hejte, zdá se mi, že ty chyby jsou tady a tady, rád bych ty chyby nějak narovnal, jaký na to máte názor, někteří ty členové ty chyby viděli, někteří se tvářili, že je nevidí a vesměs ani jedni z nich, kteří je viděli a i ti, co je neviděli, je nechtěli jakoby řešit. Takže jsme se, nechci říct, domluvili, ale posledním řešením toho, jak ty Domažlice posunout prostě dál, bylo pokusit se obnovit tu koalici na jiným půdoryse. Jedna z těch variant byla, že ten půdorys teda zůstane stejný, jenom se vymění nějak persony v tom jednotlivém vedení, což tato varianta se objevila těsně před tím středečním zastupitelstvem v pondělí a tím, jak byla narychlo vytvořená, tak se najednou objevila i jako, že to nebylo až tak jakoby domyšlené, to znamená, měla tam dojít k personální změně, kdy pan Fašinbauer měl jít na starostu, já bych měl být první místostarostou a pan Wiesner souhlasil s tím, že by byl tím druhým místostarostou, ale bylo to vlastně řečeno jenom mezi námi třemi a jak moje nějaká stranická základna, tak i ty jiní to nepobrali a následně se teda došlo ve středu k té změně toho vedení. Ne ta malá obměna pouze v koalici, ale ta velká obměna, že došlo k vystřídání nějakých těch stran. Jak jste řekl správně, já jsem tam zůstal. Tomu asi nemám víc jako co dodat. Měl jsem prostě snahu pro ty Domažlice pracovat a mám ji pořád a KDU a Sdružení pro město Domažlice buď si toho všimli a nabídli mě prostě to místo toho prvního místostarosty, tak jsem ho přijal. Vy jste ale v minulých volebních obdobích celkem bych řekl silně vystupoval proti Sdružení pro město Domažlice, hlavně
třeba beru teďka ty předvolební videa, co byly na sociálních sítích Pirátů, tak jedna otázka je, jak se vám teďka spolupracuje, jak na ně teďka nahlížíte na sdružení, potažmo pana Antoše z KDU a zda to vůbec bylo myšleno jako vážně v té minulosti, anebo to byla jen nějaká předvolební hesla. Tak já bych třeba, kdybych si prošel všechny ty klipy a teďka, jak to říkáte, tak v hlavě si je jako i projíždím, protože jsem byl jejich nějaký spoluautor, že jo? Minimálně jsem ve všech účinkoval, tak tam si myslím, že se nikdy nemluvilo o tom, podívejte se, jak to sdružení dělá špatně, podívejte se, jak to KDU dělá špatně, podívejte se, jak to ANO dělá špatně, protože všichni tyto 3 strany v minulém volebním období byly ve vedení. Já jsem říkal, podívejte se, jak to město dělá špatně, nebo jak se to dělá špatně a jak my to chceme dělat lépe. Ano, uznávám, že někdy jsme se, ne v těch volebních klipech, ale samozřejmě v zastupitelstvu po dobu těch 4 let, kdy jsme byli v opozici, jsme se i jednotlivě otřeli o jednotlivé věci, pana Macha a tyhle ty věci. Možná, že zrovna to je, že si můžu říkat, že jsem politik, nikdy v tom nebyly osobní věci, osobní nevraživosti, osobní prostě jako vyústění, byly v tom prostě názorové neshody. Neshodli jsme se na tom, jak se opravoval bazén, neshodli jsme se na tom, jak se opravoval pivovar, zdali třeba byl potřeba ho opravit, zdali bylo potřeba opravit plavecký bazén a tyhle ty věci. Takže to je asi na odpověď na tom, že máme-li protichůdné názory na některé věci v minulosti, ještě to neznamená, že jako politici nenajdeme spolu společnou cestu do budoucna. Samozřejmě předtím, než se ta koalice uzavřela tu středu, tak proběhly nějaké jednání, kde se vytvořily nějaké mantinely, které jsou pro nás nepřekročitelné a které jsou nepřekročitelné pro sdružení a pro KDU. Takže sice neexistuje doslova koaliční smlouva, ale máme nastíněno, co je a co není jako i možný. A právě protože si myslím, že jsme politici, tak se dokážeme spojit. Nebo dokážeme najít tu společnou cestu, protože není to o nás, ale je to o tom městu Domažlice a je to o tom, aby prostě to město někam se ubíralo. Že? A když prostě po 8 měsících vidíte, že to město stagnuje, jste toho součástí, tak máte 2 možnosti. Buď to změnit, a to se mi nedařilo, anebo z toho vystoupit a nebýt toho součástí. A toho, když jsem deklaroval, že jsem ochoten z toho klidněji vystoupit nebo udělat nějakou změnu, tak se toho chopilo ta opoziční strany a začali s náma jednat, zdali teda bychom se nepřipojili k ním. Pojďme teďka probrat investiční projekty v Domažlicích do budoucna. Mě budou zajímat jako vaše názory, pohledy jako vás jako lídra Pirátů a místostarosty. Jedním z témat, kde se vede po tom červnovém zastupitelstvu asi největší debata, bych řekl, že je Čerchov. A mě by zajímalo, jaký na toto téma máte názor vy. Odborný názor na to máte i jistě z důvodu, že máte zkušenost vyloženě s projektováním i třeba restaurací a tak dále a tak dále. Takže jaký na to máte názor vy? Co tam bude? To je velmi složitá otázka. Co tam bude? Uvidíme, co tam bude. Ptáte-li se na můj soukromý názor, takže ideálně bych skoro ani říkal zastupitele Krutiny jako Viktora Krutiny, tak pro mě Čerchov není až takovou prioritou. Zeptáte-li se na zastupitele Krutinu, tak stále ten Čerchov není prioritou, protože si dovedu představit, že peníze investují možná smysluplněji nebo účelově pro větší skupinu lidí v Domažlicích, že když opravíme za ten určitý balík peněz více chodníků, takže to využijou více lidí než chatu na Čerchově, kterou já beru jako věc, která je od nás 13-14 kilometrů, nespadá do našeho katastru, nemáme tam s tím nic společného. Kromě toho, že je to opravdu dominanta českého lesa a že tam všichni, a nejen Domažličáci, asi rádi chodíme, já jsem se tam dokonce ženil, takže já jako mám Čerchov rád, ale jako zastupitel si kladu otázku, jestli mám jít touhle cestou. Jak před volbami, tak po volbách se z toho stala velký
co tomu říká, to jablko sváru mezi koalicí a opozicí, a kdybyste kolegové nebo občaní projeli jednotlivá zastupitelstva, jak si můžou všimnout, že my jako Piráti, potažmo já jsem k těm debatám, vášnivým debatám jsem téměř nevystupoval a nikdy jsem k tomu jakoby nehovořil. Takže vzhledem k tomu, že jsem byl součástí koalice, která Čerchov chtěla mít nějakou tou cestou a pro mě nebyl tou prioritou, nesnažil jsem se tam dál do toho zasahovat, řekl jsem si, udělejte si to teda, jak uznáváte, protože nebudu vám to kazit. V současné době stávající koalice má na to jiný názor. Já stále zůstávám jakoby neutrální, že bude-li to většinový názor zastupitelů, tak se k němu jako i přikloním. Jsem v koalici, takže budu v současné době podporovat tu jejich naši koaliční dohodu o tom, že by tam měla stát chata na městských pozemcích a měla by být ve vlastnictví města. Vy už jste zmínil, že máte vystudováno pozemní stavby a konstrukce. Mě by zajímalo, protože to i souvisí, pokud tomu dobře rozumím, se silnicemi, s dopravou a tak dále. Může být. A mě by zajímalo, jak chcete řešit dopravní situaci v Domažlicích, potažmo parkovací dům, jak vyřešit jako špatnou situaci na Kavkaze, na Kozinovce. To je asi otázka na tak 2 hodiny, protože se na to musíte samozřejmě podívat, co je ta špatná situace, kdo ji jakoby způsobuje, říct, jakýmu výsledku bychom se chtěli dobrat. Když jsem byl malý, tak jsme měli doma 1 auto. Dneska máme doma těch aut asi 5, 4 služební auto, nebudu jakoby počítat. Tak to město ovšem není nafukovací, tak jak roste počet těch aut. Takže ty problémy v té stávající zastavěné části jsou a podle mě ani vyřešit nejdou. Prostě nedokážeme to sídliště na Kavkaze, na Kozinovce nafouknout prostě 4krát. Jo, budu počítat s tím, že každý člen té rodiny skoro dneska to auto má, vy určitě taky máte svoje auto a moje děti mají taky auto, takže to je téměř neřešitelné. Takže doprava v klidu, budeme-li se bavit o tom parkování, se prostě musí vytvořit nějaký rozumný konsenzus mezi nějakou zelení a nemůžeme z celé zeleně prostě udělat parkovací místa a pak budou všichni spokojeni, protože na těch Kavkazech a Kozinovkách to předěláme na parkovací místa, anebo tam chceme mít prostě jakoby ty parky a pak teda musíme ty lidi dát někam parkovat jakoby někam pryč. Aby jsme u každého sídliště vystavili nějaký parkovací dům, na to asi nemáme sílu ani dokonce pozemky, takže se to dá řešit tím stylem zjednosměrňovat ty ulice a v tu chvíli ten jeden pruh použít na to podélné parkování. A teď by bylo asi nejvhodnější udělat nějaké referendum, protože ne každému to vyhovuje. Každý potom zase řekne, já sice mám kde parkovat, ale musím všechno objíždět, protože jednosměrky jsou nepříjemné. A bude tu řada lidí, kteří řeknou, no já mám garáž, no tak ale chci mít obousměrný provoz, to, že ten nemá kde zaparkovat, mě nezajímá. Ten druhý zase bude říkat, no já hlavně, že parkuju před barákem a že si to musím 3krát objet, to náměstí je to. Takže každou věc, kterou tady v dopravě v Domažlicích uděláte, bude mít řadu lidí, kteří budou podporovat a řadu lidí, kteří podporovat nebudou. Takže to je nějaký to parkování v klidu. Do toho patří i náměstí. Řada lidí tady je a chtěla by náměstí mít klidný. Mně se taky líbí klidný náměstí. Řada lidí ho využívá jako prostě průjezd odněkat někam, aby nemuselo jezdit přes semafory, a řada lidí ho používá pro podnikání, protože tam mají otevřený restaurace, mají tam obchody. Když to zavřeme, tak nás skupina lidí, která tam podniká a to zastřelí, protože tam lidi si jezdí k ním nakupovat. Když ho necháme otevřený, tak ti lidé, co tam popíjí to kafičko a berou ho jako pěší zónu a chodí tam se projít, protože to náměstí je hezký, tak zase budou taky nespokojeni, že tam jako jezdí. Takže najít nějakou rozumnou variantu je velmi jako nepraktický nebo je nemožný téměř. Jo? A my ale jako politici teda musíme teda zavelet a říct, a buď to bude tak, anebo to bude tak, a nést si tu zodpovědnost. Že? Říct, já si myslím, že to tak je. Za mě padlo na radě, bylo to nedávno, snad před týdnem nebo před 14 dny, že by bylo zajímavé náměstí nechat průjezdné, ale kolem Kašny a radnice to uzavřít.
To znamená, že od spoda byste vyjeli ke spodní straně náměstí a mohli byste tam parkovat, od zhora byste jeli do horní části náměstí, mohli byste tam zaparkovat a udělat to. Tím bychom zamezili to, že si to tam lidi budou krátit. Některá mládež nám tam jezdí zbytečně závodně, tak i to by se částečně omezilo a nějak by se to vyhodnotilo. Jsem zásadně pro, aby se dělaly zásahy, ty, který jdou dát nazpátek. To znamená neudělat projekt a hned tam vybetonovat zátarasy. Dejme tam nějaké city bloky, postavme je, mějme to 2 roky nebo rok, zjistíme, jestli je to dobře nebo ne, pak to vezmeme a dáme to pryč. Nelíbí se mi ty úpravy, které se dělají okamžitě a hned a stavebně, udělá se z toho jednosměrka, vys, já nevím, Tomajerova asi ulice, kde se hned prostě přistavili podélní parkovací místa. A teď si myslíme, když děláme Benešovu ulici, že by zrovna mohla být obousměrná, aby nám pomohla někde jako udělat objízdnou trasu. Jo? Nejsme bohužel Praha, kdy je tam řada bloků a kdy lichejma blokama se jezdí tam a sudejma blokama se jezdí nazpátek. Pak to samozřejmě jakoby nějak funguje, ty jednosměrky. My v řadě místech Domažlic máme jenom tu jednu silnici a je strašně nepříjemný z ní udělat jednosměrku. A ona musí být buď tam, nebo nazpátek. Vemte Žižkovou ulici. Žižková ulice je jedna z nejširších ulic, nebo dala by se udělat jedna z nejširších ulic v Domažlicích, je tam hodně zeleně, mohla by se dostáhnout. My máme jednosměrnou. Jestli se něco stane v Havlíčkovou ulici, tak kudy ty lidi budou jakoby jezdit. Dokázal bych si představit, že Havlíčková by byla jednosměrná tam a Žižková tam. Ale proč je jenom Žižková a Havlíčková je obousměrná? Už to jako nedává logiku. Takže to jsem plynule odbočil z té otázky doprava v klidu na dopravu jako v pohybu, kdy v současné době hodně těch jednosměrných ulic nám to svádí do té páteřní silnice první třídy. Teď, abych to věděl, buď je to 1/22 nebo 26. Myslím si, je to 22. 26 je Dražinovská a Tejno. Takže to. A teď se vlastně všichni divíme, že je strašně přeplněná. Jo? Ale přes Šumavu a přes Kozinovku už to skoro jako neprojedete, že jo? A přes Žižkovku a přes Havlíčkovku a Hruškovku neobjedete dneska to město. A to město bylo vytvořené v nějaký kotlině, máme tu ulici, takže je to přetížený a velkou otázkou je dělat nebo nedělat obchvat. Jo? A co nám ten obchvat jakoby přinese? Kamionová doprava mezi Klatovama a hranicema není tak rozsáhlá. No a řada lidí prostě přijíždí za tou prací do Domažlic do centra. Takže nemůžete udělat obchvat bez toho, aniž byste řekli to B. To znamená, že kolem toho obchvatu bychom museli vytvořit průmyslové zóny nový, odstavní parkoviště na kamiony, klidně nějakou benzínovou stanici. Měli by tam být podle mě hasiči, který v dnešní době vyjíždějí úplně hloupě, prostě vedle brány se chudáci točí z města prostě pryč, měla by tam být záchranná služba, protože hasiči a záchranka tu není jenom pro nás, to je pro celý vlastně, řeknu, okres nebo přes nějakou tu spádovou oblast a oni těžce vyjíždějí z toho města, než se dostanou na nějakou silnici, aby to mohli rozjet. Takže dovedl bych si představit, že na tom novém obchvatu bude nová hasičská záchranná stanice, nová záchranka a budou tam prostě se jako rozjíždět. A na to je strašně složitý, my tam nevlastníme žádný pozemky. Takže my uděláme čáru na mapě, uděláme nějaký obchvat, uděláme tam nějaký zóny, ale nejsme si jistí, zda by ti soukromníci jako prodali dál, nebo prostě jestli by se to nějak rozvíjelo. Takže jsme v současné době, aspoň můj názor je, že obchvat chci, rád bych dělal nějaké kroky, ale ono je to na ŘSD, to znamená, to je na státu, tam musíme jezdit, my to nemůžeme ovlivnit. V územním plánování jsme to připravili, máme tam přípojné silnice, máme tam připravený prostě trasu na ten obchvat, ale já jako město nebo zastupitel města bych chtěl jít takovýma dílčíma krokama. Takže v současné době je zadáno u projekční kanceláře propojení Cihlářské ulice dozadu kolem agropodniku do Kšelce, aby nám kamiony nemusely jezdit Masarykovou silnicí pod viadukt a vlastně se vracet nazpátek. Jo? A druhá taková propojka, kterou město může buď zaplatit, nebo jako vyřešit, je od stávající nemocnice přes kopec prostě jako k Dražinovu, kde to taky jako selhává, protože nám ty jezdí ke staré nemocnici a ucpávají nám vlastně 28. října Kozinovou ulici. A pak je ještě jako je připraven další projekt, ten teda není rozkreslen, v současné době není zadán,
ale je pouze rozkreslen na bázi správy údržby silnic. Od Hošovského Týna, když projedete kolem té první vodárny, je tam takový esíčko, z toho by se dalo jako odbočit a přijeli byste na kruhový objezd za vedle ledního stadionu. Jo, takže to by byla taková jakoby propojka. To mně přijde smysluplnější, než investovat, a to nám stát je asi dát úplně nebude chtít, 3-4 miliardy do nějakého obchvatu, který má začínat u Kouta na Šumavě a končit prostě někde u Drožinova, tak bych radši v těch Domažlicích dělal takové jednotlivé propojky, které by umožnili přemisťovat se z místa A do bodu B, aniž bychom vytěžovali tu páteřní komunikaci. Ještě nevím, jestli... A nemluvil jsem o těch parkovacích domech. Já jsem to chtěl teďka doplnit. Parkovacích domech. Jsem teda zásadně proti, aby byl parkovací dům na místě staré nemocnice. Aha. To je třeba zásadně jako říct, že někdo říká parkovací dům, kde. Tady ne. Tady za mě ne. A šel by tam vůbec vystavět, když je to u té páteřní silnice jako... Možná, že by zrovna byl, ale kdo ho bude používat. Že? Kdo ho bude používat? To potom musíme teda jít a říct tak a zavřeme náměstí a máte parkování u staré nemocnice. To nikdo nebude chtít takhle dojít. V dnešní době je ta společnost zvykla zajet si před ten obchod a nakoupit si to v tom obchodě. Že jo? Takže my je potřebujeme dostat trošku aspoň blíž. Takže vize Pirátů je pokusit se o nějaké lepší parkování, a jestli by to byl přímo parkovací dům na autobusovém nádraží uprostřed jakoby Domažlic. Dá se. Bude to mít hodně odpůrců. Proč zrovna tu dopravu teda, když ji nechceme mít u té hlavní silnice, proč ji dáváme tam? Jo? Je to asi přirozený prostě střed té dopravy tady v těch Domažlicích. Bude se opravovat nádraží, má se dělat dvojkolejka, mělo byste projít rekonstrukcí celé nádraží, pravděpodobně dojde k odstranění té benzínové stanice nebo té pumpy, co tam je, můžeme tam udělat další taky odstavné parkoviště, ale to je kilometr od centra, že jo? Tam vám jako nikdo nebude chtít jako chodit. Tuším, že někde udělali a byl z toho velký humbuk, že mají za 100 milionů nový přestupní uzel, ale nikdo ho nevyužívá, všichni chtějí jezdit přesně do prostředka toho náměstí. Prostě lidé jsou dneska pohodlní a my musíme vážit mezi tou pohodlností a tou docházkovou vzdáleností. Já si myslím, že od nádraží nám tam nikdo chodit nebude. U staré nemocnice tam si myslím, že je to úplně pro jiný druh zástavby než parkovací dům, takže jediná možnost, pokud někde zvětšovat parkovací místa poblíž centra, je teda na autobusovém nádraží. Tam nepříjemný to, že tam ta základní škola, že já k těm dětem taky nechci prostě jako natáhnout ty auta, ale nic mě zatím jiného nevychází. Že? Dobře, tím jsme vyřešili jako téma dopravy, myslím, že vyčerpávající. Mám tady ještě další 3 témata, na která se chci zeptat. Jsou to témata, prostě jsem vycházel jak znova, už jsme se o tom bavili, z těch předvolebních klipů. Témata, kterými se tedy Piráti před volbami zabývali a zabývají se i nadále. První, teda asi to takové to největší, je městské koupaliště na Babyloně. Tak jaká je vaše vize, jaká je vaše představa? Městské koupaliště na Babyloně zase. Už proběhly nějaké jednání, dokonce to bylo dneska pátek, ve středu. To bylo nějaká politické sezení, to nebyly jednání jako s úředníky, ale to bylo to, že jsme si dali dohromady ty jednotlivé programy u sdružení a u KDU. A na příští rok bychom teda rádi provedli takový facelift, nebo jak to říct, vrátili tam teda ty lodičky, šlapadla, neberte mi za slovo, když tam nebude šlapadlo, budou tam jenom ty lodičky, prostě bude tam nějaký prvek prostě na tom pohybování se po vodě, paddleboardy jsou moderní, my jsme tam měli nějaký ten aquazorbing, uvidíme prostě, neberte mi za slovo, měli by se tam teda vrátit to, že byste si půjčil nějaký ten herní prvek k tomu molu. Mělo by dojít k vykácení a rozšíření té pláže i dál tam za to, co je to zarostlé. Měla by se obnovit možnost převlíkárny, která byla letos celý rok zavřená. V té převlíkárně bylo totiž složeny ještě řada těch podložek nebo těch konstrukcí, na kterých ty lidé leží.
takže to by mělo dojít jako, že zrekonstruujeme a na tu pláž je vrátíme. Jestli jich tam řeknu teďka bylo 8, tak by jich tam mělo být 28, jako razantně víc. Rád bych se pochlubil, že bude nová skluzavka. Bohužel jsem z toho zklamán, že těch výrobci prostě neposkytují takovou škálu. Trošku nás i trošku nutí ty normy, kdy říkají, že ta skluzná plocha musí mít nějakou vzdálenost a když je delší než, tak už tam musí být nějaký přerušovací prvek. Takže to, co tam v minulosti stálo, už bychom dneska podle norem mě bylo řečeno, nemám ty normy naštudovaný, že už bychom to nebyli schopni postavit, takže buď potřebujeme mít kratší, což je asi 4metrová, byla největší, nebo 5metrová za hrozný peníz, ale když jsem se díval, tak jsem neviděl moc velký rozdíl mezi současnou malou a tou budoucí velkou, tam by fakt bylo 1,5 metru, tak jsme říkali, no tyhle ty peníze dát do takového rozdílu to nechceme, my chceme mít teda skluzavku fakt jako větší. V tu chvíli už to jako navazuje na nějaké spíš jako tobogán, no, který byl cenově zatím pro nás jako neakceptovatelný. Takže jako hledáme nějakého výrobce a normově, aby to sedělo, aby jsme tam tu skluzavku doplnili. Takže pokud to jenom trošku bude možný, tak tam ta větší bude, ale teď jsem byl z toho úplně konsternován, když mě přišly ceny a ty normové požadavky, že vlastně už tam, to, co tam bylo, už tam asi být nemůže. K tomu by mělo dojít ještě k doplnění na té vodní ploše dalšího 1 nebo 2 mol. Nebylo by to už molo se skákačkou, ale bylo by to molo, aby to bylo, řekněme, na tom rybníce, řekněme, zábavnější, abyste neplaval přes rybník a nazpátek, tak abyste si doplavala nějaký to molo. Ty děti to mají rádi, tam někde plavou, strkají do sebe, aby padly do vody. Bylo by to na další zadní části, aby zrovna, když budete mít tu lodičku, tak jste si tam doplaval, došel k dalšímu, že jo, mezi. Neříkám, že to budou mola 10x10, ale bude to třeba 3x3, takže ale bylo by to další jako prvek do té vody, který by zlepšil tu. To je ta vize na ten příští rok. Ta vize ještě na ty další 2, 3, 4 roky, aby se to podařilo zprojektovat, to udát je, že by tam mělo být jedna ještě další vodní plocha, která by právě byla v té zadní části, kdy ta vodní plocha by měla být formou hlavně zbrouzdaliště pro děti s filtrovanou vodou. Neberme, že to bude upravovaný jako chlorově, bude to protáčený přes nějaký biotop a doplňovanou jako pískovou filtrací, takže ta voda by nebyla přihřávaná, ale bude o level čistější než v tom samotném jakoby rybníce. Tam přece jenom máme nějaký ty kapry a někdo prostě není rád, že by ve vodě kolem něho ten kapr plul, tak tady by ta voda měla být jakoby lépe, o něco lépe prostě jako pročištěna. Nepočítejme, že by to bylo formou jako čtverhranného obdélníkového bazénu, že by tam byla nějaká 25, ale bude to hlavně kvůli tomu dětskému brouzdališti, protože to teďka není úplně taky v nejlepší kondici, tam byla ještě taková nejmenší skluzavka, byla tam zábrana, aby někdo nemohl, to se jako odstraňovalo, nedoplňovalo. Takže tady by, a i ten vstup do té vody pro ty malé děti, tam prostě do toho Babylonu není takové, je tam poměrně velký schod. Tady by to mělo být pozvolný, prostě 30 cm hluboký, byli jsme se na to podívat v Dobřanech, oni to mají vyrobený jako z tartanu, z takového granulátu, měli to pěkně barevně jako vystříkaný, že tam byla taková duha a obrázky a prostě ty děti mezi tím mohly skoro skákat panáka, protože ho tam měli jakoby v té vodě. A to by v určitý části mělo trošku klesnout, aby si přece i dospělí v tom mohl jako udělat pár temp tam a nazpátek. Jo, tak to by byla taková vize. A pak by byla druhá vize, nebo to není vize, to jako chceme začít projektovat. A druhá věc, chtěli bychom sjednotit ty restaurační věci, kdy máme jednu restauraci na pláži a další restaurace jako mimo tu pláž, kde to má ještě odděleně další 2 jako subjekty, jedno má nějaký pan Březina a jedno paní Jirková. A zdá se nám, že prostě tito 3 lidé na jednom tom pískovišti nikdo vlastně nevydělá, všichni spíš jako prodělávají, domlouvají se tam, ty budeš točit zmrzlinu, já budu dělat pivo, ty budeš dělat nanuky, jo. A ta kvalita toho prostředí a i těch služeb svým způsobem pokulhává. Tak bychom byli rádi, kdybychom vystavili jakoby jednu budovu, která bude někde v prostoru těch bývalých kas, ze které by se dalo prodávat jak ven, tak i dovnitř. Měla by nějaký společnou terasu
aby to nezasahovalo do toho průchodu a dovedeme si představit, že by byla vlastně šoupnutá až blíž k té vodě a nahradila by to stávající molo, které tam je. To stávající molo není taky nejlepší kondici, statika zatím vyhovuje, ale každý rok se svým způsobem obáváme, jestli statik to povolí dál používat. Vypadá to, že ještě na nějaký roky jo, ale to by došlo ke zbourání, už by tam tohle nebylo a nahradila by to prostě tato jedna budova, která by částečně byla jakoby ve vodě s tím posezením, částečně by byla na té pláži a dovolovala by prodávat to občerstvení jak do pláže, tak i jakoby ven. A to by dostalo jednoho provozovatele. Ty boudy, já to nazvu boudy, protože mě už se to jako hodně nelíbí, takže ty boudy by šly ke zbourání a byl by tam volný prostor a v tom prostoru té pláže ta restaurace už by taky nebyla. My jsme to vymysleli něco jiného. Působíte na mě jako nějaký zastánce nebo možná i milovník Babylonu. Spíš by mě zajímal názor na to, protože je tady taky tábor, který říká venkovní koupaliště přímo v Domažlicích. Tak je to teda nutné, když tady teďka jste mi vyjmenoval opravdu super jako vize pro Babylon, tak jaký máte názor na to Domažlice? Ale to je snad po druhé světové válce Babylon patřil pod Domažlice, jako v současné době patří Havlovice, byla to jedna z těch čtvrtí, pak se to jako odtrhlo. Ti staří domažličáci a babyloňáci ty to vůbec neberou, jim nevadí, že to je prostě jakoby dál. Chápu, že prostě maminky s dětma by chtěli mít to koupaliště poblíž přímo v Domažlicích, že jo, někde jako v centru. Ti lidé, kteří prostě nechtějí cestovat na ten Babylon, tak by si to dovedli tady představit. Máme tu nové akvacentrum, to zavírá na 7-10 dní v roce, takže bychom chtěli, teď už mluvím ale hlavně za sebe, tuto předchozí, co jsem říkal, je nějaká asi obecná věc, kterou bude koalice nově razit. Toto je za mě. Já bych si opět představil u plaveckého bazénu, u akvacentra, na té louce, která je zatím, jak tam stojí ten tobogán a je tam částečně placu, nějaké brouzdaliště pro děti, zase, aby ty děti, nějaké mlhové sprchy, jako to, oplotit to, udělat tam, aby tam lidé mohli si lehnout, normálně se tam opalovat a pak to propojit, a už jsme se na to byli podívat, je tam schodiště venkovní, kterýma se, ono je v současné době jako únikové z toho z wellness části, tak tam by se vytvořila brodítko, abyste si vlastně mohl opláchnout jakoby nohy a normálně by se chodilo koupat jakoby do bazénu, že jo? Protože podle mého názoru, zase, to je můj názor, ne jako koaliční, vytvořit venku další bazén, buď by musel být přihřívaný, aby se protáhla ta doba, což bude ekonomicky a energeticky v současné době strašně náročný. A nebo to bude jenom 25, já nevím, 4 dráhy pro 25 a budeme ji využívat 2 nebo 3 měsíce jako v roce vedle bazénu, který jsme opravili za nemalý peníze. Jo? Tak jako tam mám tu vodu, mám ji tam ofiltrovanou, mám ji tam udržovanou v nějakém stavu, mám tam 12x25 bazén, mám tam tobogán, mám tam tohle, tak spíš jenom to zpřístupnit, aby lidé se mohli opalovat, malé děti, aby se mohli vykoupat a kdo se chce prostě jako smočit, tak by se vykoupal v klasickém hold zastřešeným tom bazénu. Ale z ekonomického hlediska by to bylo nejefektivnější, že vytvořit tady další vodní plochu, jako udělali v Tejně za 100 milionů, jo, tak to je pro mě neekonomický a nesouhlasím s tím. Já se divím, že Tejno tohle jakoby postavilo a jsem zvědavý, jak za 5 let na to budou nahlížet, protože tam v tom rozpočtu bude muset být ukrutná díra. Jako, to neuplatí prostě. Dalším bodem, jak už jsem říkal v tom vašem volebním programu, je teďka vlastně shoda se současným vedením města na bytové výstavbě na Kavkaze. Na Kavkaze ne, na vojenském seřadišti. Já nevím, proč to je na Kavkaze. Na tom bývalém Petrovický ulici. Jo. Tam to je průřezem, koho vezmete, tak samozřejmě chce nové byty, nám to patří, jsou to naše pozemky, je tam vybudováno 109 parkovacích míst, pro 3 bytový domy je tam vybudovaný přípojky, pro další 3 bytový domy je tam připraven řád, je to vlastně věc, kde se začne
takhle stavět, jo? Nebo není problém. Město Domažlice za současného vedení jsme popostrčili to, že bychom kolem Vánoc chtěli vypsat výběrové řízení na dodavatele nějakých těch projektových prací, abychom v příštím roce naprojektovali, povolili a v roce 2025 začali stavět. Dobře. Tam je zajímavá ještě otázka a ta není dořešená, zdali jako město Domažlice bude financovat výstavbu všech těch bytových domů etapizačně, anebo částečně bude něco předáno, postoupeno developerovi a částečně samo. Na to není jednotný názor, ale není tam ani jako spor, aby to nevypadalo, že nějaká část chce a nějaká nechce to prodat, nebo někdo to chce stavět všechno a to. O tom jsme se jako zamýšleli a řekli jsme si, teď je důležité to hlavně vyprojektovat. O tomto kroku se budeme bavit dál. A vy prosazujete co spíš? Vzhledem k tomu, že jsem byl velkým kritikem firmy Proxus, která tady má stavět ty bytovky, tak to trvá teda. Osobně si myslím, že my jako město budeme dřív hotovi než oni, ale to je můj soukromý názor. Tak abych nebyl, skoro bych řekl, vtažen do toho, že straním nějaké firmě, byl bych nejradši, kdyby to stavilo všechno město Domažlice a radši na etapy, než nějakou hurá akci 6 bytovek najednou půjčit si 100 milionů a začít. Postavme jednu, uděláme nějakou chybu, poučme se a stavme tu druhou lépe, efektivněji. Stavme třetí, co 2 roky, co rok. A samozřejmě nechme si to, neprodávejme to, nechme si to v našem bytovém fondu a dále to jako pronajímajme. Protože mně nepřijde efektivní celý ten systém toho Proxusu nebo říct těch bytovek na Kozinovce. Tady máte pozemky, postavte to a rychle to rozprodejte. Zdá se mi, že máme tady řadu občanů, kteří prostě preferují to nájemní bydlení a bude jich čím dál tím víc v rámci té ekonomické situace. Jako už nejsme ve stavu, že ty hypotéky se rozdávají všude a je dost pozemků, už ani v těch v Dražinově je to rozprodaný v Luženicích a v tomhletom. Ty ceny těch pozemků vyrostly enormně ty ceny z těch stavebních prací na ty rodinný domy a i střední skoro třída prostě bude potřebovat někde bydlet. Takže třeba já jsem zastáncem, aby tam bylo hodně bytů vyšší jako kvality, 4KK, 3+1, abychom nedělali 2KK a byly to jenom startovací byty, ale aby stejně jako na té Kozinovce vyrostla jedna ta generace, tak aby mohla vyrostlit v těch kasárnách ta jedna generace. Takže jsem proto, aby to bylo nájemní bydlení, aby co nejvíc těch bytových domů stavili Domažlice a co nejvíc těch bytů jsme si nechali a byli co nejlepší pro ty lidi. Dalším vaším tématem, které bylo jako Piráty nadhozeno, byl Vavřinec. Když jste se dostal na radnici, tak začal jste to řešit? Vytáhli jste to téma k diskuzi? Vytáhli jsme ho za minulého vedení, když řeknu minulého, okrajově, protože se opravdu dal ten prim na ty bytový domy na Bábě, vlastně jakoby na Bábě, na tom vojenském seřadišti a na ten Babylon a Čerchov. To byly ty 3 věci, které se to... Řekli jsme si, že tohle je složitá věc. Nechci říct, že jsem si to vzal na starosti já, protože mám telefonní číslo na pana Van der Zee, komunikuji s ním ale přes jednoho prostředníka z Německa, který mu nastínil nějaké plány Domažlic, že bychom o to měli zájem. On bohužel stále trvá na tom, že to nechce prodat, ale nebrání se nějaké spolupráci. V současné době mu budeme navrhovat, že bychom ten objekt jako si pronajali, třeba za korunu na 30 let, nějak ho jako zrekonstruovali, ale obávám se, že je to pro něj okrajová záležitost. Bohužel pro nás, pro Domažlice, je to skoro bych řekl stěžejní. Mrzí nás to všechny, asi že 15 let je to tam zavřený. Já právě to prosazuju víc než chatu na Čerchově, protože tady vidím, to je u nás, to by něco mohlo být. Restaurace na Čerchově má pro mě nižší kvalitu než restaurace na Vavřinci, chtěl bych ji tam mít, ale prostě ty cesty k tomu panu Van der Zee a ta společná řeč se tam pořád nenachází. Je to tam darebný, nedá se s tím nic dělat, soudně mu to nevyvlastníme,
tak aspoň se snažíme a příští týden jdu na obchůzku s panem projektantem Reutem a měli bychom opravit alespoň tu cestu z nejhoršího na ten Vavřinec, což je taky ošklivá, taky dlouho neupravovaná, takže od toho viaduktu by ta cesta měla projít nějakou opravou, buď jenom povrchem, anebo nějakou generálnější jako věcí. A i ta alej stromová by teda měla projít. Takže ve chvíli, kdy to patří pod město Domažlice, není problém v tom nějak jakoby postupovat. Ve chvíli, kdy nám to, řeknu, nepatří, tak ty kroky jsou pozvolnější. Nerezignovali jsme na to, ale je to jako jednání, pak za 3 měsíce zase jednání a on vlastně, dáte mu nějaký nabídku, my to koupíme, on vám za 3 měsíce řekne ne. No, a jste zase jako na začátku. Takže já bych s váma něco chtěl dělat. No, tak domov důchodců. A zase 3 měsíce nic. A zase 3 měsíce jako čekáte. Takže uplynulo rok od voleb a 3krát jsme s ním jako jednal s tím prostředníkem. A je to hloupý, ale musí k tomu asi dozrát nějak. Podobnou situaci zažívá město Domažlice i co se týče té obří továrny dole ve Vodní ulici. Pana Jirotky, jo. bývalá tkalcovna. Aha, a stejný majitel, jestli mám to správné informace, má i u pošty, takzvaný Sluneční dům. Tak. Nevím, jestli se to oficiálně jmenuje, ale říkáme tomu Sluneční dům. A teď mě zajímá, protože, jak jste řekl, za minulého vedení, budeme tomu říkat tak, pod panem Wiesnerem jsem někde četl, podle mě na Facebooku v nějaké diskuzi, že se podařilo rozhýbat jednání s majiteli. Je tomu tak, nebo jak? Je to jeden majitel, je to jeden majitel, pan doktor George Mark Jirotka, toho času žijící na Floridě v USA. Ty jednání dokonce probíhaly i před volbami, před rokem 2022. Pan doktor Novák s panem Antošem a pan doktor Jirotka si přál, aby se ty jednání držela v nějaké rovině pouze mezi městem a jím. Takže to vypadá, že to jakoby uslo, ale v současné době prostě nějak s ním dál jednáme. Bych to asi dál nekomentoval. Prostě je to jeho přání. Dobře. Přesuneme se dál teďka spíš jako do jako nějakých vašich funkcí, co jste teda v posledních letech měl. Mě by zajímalo... Já mám. Já jsem ten správný politik, já jsem ten sběrač funkcí. Vy jste byl, co je jako stěžení a chci zjistit, jak funguje kontrolní výbor. Vy jste byl v minulém volebním období od roku 2018 předseda kontrolního výboru. Mě by zajímalo, za prvé, jaký je rozdíl mezi finančním a kontrolním výborem a za druhé, co jsou vůbec vlastně pravomoci a povinnosti člena kontrolního výboru. Co má kontrolní výbor na starosti? Tak, tu bychom měli zabrousit do zákona o obcích, 128 z roku 1994, nebo 2, já nevím. Je to 128, kraje jsou 129, ale nevím ty. Tam jsou samozřejmě pravomoce a ty jasně daný. Tak třeba nějaký konkrétní příklady. Výbor je poradním orgánem zastupitelstva. Takže nejen kontrolní a finanční, máme i sportovní, nebo máme sociální, že jo, a ty. Předsedou výboru musí být zastupitel města. Členové mohou být nejen dokonce i obyvatelé města, ale můžou to být i mimo, ale je na to takový složitý právní názor. A ty výbory slouží tomu zastupitelstvu, aby v některých otázkách, ve kterých zastupitelstvo si není jisto, mu kontrolovali chod té radnice. Takže pro sportovní účely máme sportovní. Finanční, tedy máme pro tok peněz na kontrolu peněžních toků mezi jednotlivými organizacemi a i plnění samozřejmě rozpočtu, plnění nějaké investiční rezervy, nepřekročení. A kontrolní výbor jako takový kontroluje výkonnost, ne řekl bych výkonnost, ale plnění těch jednotlivých usnesení. Takže zastupitelstvo města vydá nějaké své usnesení a kontrolní výbor kontroluje ze zákona, zdali ty jednotlivá usnesení se plní včas a podle těch představ. Mimo to má kontrolní výbor možnost si vyžádat samostatně na základě svého
své pravomoci, kontrolu třeba nějaké příspěvkové organizace, kontrolu nějakého SROčka našeho, nebo i kontrolu třeba jednotlivých směrnic, nebo nějakých postupů, nebo podobných věcí. Tam ho musí pověřit zastupitelstvo, to nemá dané se zákonem. Jako my ho nepověřujeme, že má kontrolovat usnesení rady a zastupitelstva. To má zákonem daný a dělá to automaticky. Dělá nebo nedělá, to je na něm. Ale nemusí se zastupitelů ptát. A když chce jít zkontrolovat v současné době městské lesy, tak ho zastupitelstvo musí pověřit. Oni řeknou kontrolnímu výboru. Kontrolní výbor si řekne, co chce kontrolovat a my ho pověříme, aby to pro zastupitele jasně jakoby zkontroloval. Finanční výbor kontroluje to po stránce, může chodit taky na jednotlivé organizace, ale jemu už nepřísluší kontrolovat jako organizaci jako takovou, nějaké ty postupy, ale jenom ty finanční toky zase v té organizaci, jestli tam dochází dobře přeúčtovávání vůči městu, vůči ostatním stranám, vůči ostatním subjektům a prostě kontroluje ty peníze města přerozdělované přes ty příspěvkové organizace nebo přes ty jednotlivý SROčka. Takže to jsou mezi tím ty rozdíly. Možná, že narážíte na to, že v kontrolním výboru sedí moje manželka, v tom máme velký spor s lidmi z KDU, konkrétně s panem Vorlíčkem, který je velký jako zastánce toho, že by tam být neměla. Já tvrdím, že je to právě výbory, to kontrolují pro všechny zastupitele. Kontrolní výbor není tady od toho, aby kontroloval opozice, kontrolovala koalici. On pracuje jak pro opozici, tak i pro mě. I pro mě jako místostarostu kontroluje přeci, jestli se plní usnesení rady a zastupitelstva. I pro mě jako místostarostu kontroluje, jestli lesy to dělají dobře. My samozřejmě tam pracujeme, máme to dělat dobře, ale oni to kontrolují jakoby nezávisle. Tu zprávu nám předloží všem a my děláme. Sportovní výbor taky pro všechny připravuje ty dotace, ne pro opozici a pro koalici. On to dělá pro všechny. A já tam samozřejmě mám člověka, jako Piráti tam máme člověka, kterýho nám věříme, že to bude jakoby dobře kontrolovat. Jo. V současné době se připravuje řekněme, dokument, zdali zůstanou ty komise a výbory ve stejné složení. Pan starosta vyzval, zdali všichni ty členové na volení minulým vedením chtějí dále pracovat pro současné, protože se může stát, my jsme chtěli pracovat pro toto vedení, ne pro toto vedení, takže se to udělá, takže asi k nějakým změnám dojde a mohu asi předeslat, že manželka teda odejde toho z kontrolního výboru. Není to na základě tohoto politického, ale spíš na základě nějakého personálního obsazení stávajícího kontrolního výboru. Další funkce, co mě zajímá, je, že vy při vašem nástupu na radnici loni, teda po volbách, jste byl pověřen řízením městské policie. Takže zase jaké jsou povinnosti toho vlastně zástupce z vedení města ve vedení městské policie? Tady to zase vychází ještě z jiného zákona, protože městská policie má svůj samostatný zákon, to není zákon o obcích, ale zákon o městské policii, který říká, že automaticky vede nebo šéfem městské policie je starosta. Já jsem byl na prvním zasedání zastupitelstva pověřen jako zastupitel tím, že to povedu já a nepovede to starosta. Teď, jak se udělala změna na radnici, tak tato pravomoc přešla nazpátek na pana starostu Antoše. Takže já v současné době městskou policii nevedu, mají vlastně to nebylo automaticky, to bylo až v srpnu, pardon. Při tom zvolení toho nového starosty pana Antoše nedošlo na změnu toho prvotního usnesení, že tím pověřeným zastupitelem jsem já, tomu došlo až teďka v srpnu. Ta funkce je, my máme třeba 14 organizací, které mají jednotlivý místostarostové rozdělený, že jsou zodpovědní za to vedení. Oni sami tam stejnak nemohou úkolovat nikoho. To úkoluje rada. Rada má ty pravomoce. My fungujeme jako místostarostové, jako takový styční důstojníci, že je nějaký problém na domažlické správě nemovitostí, tak ho předneseme na té radě a víc ho okomentujeme, jsme k němu blíž, ale rozhodne jakoby rada.
tady ten starosta v současné době stojí nad tím systémem a právě je chráněn tím zákonem o městské policii, takže on je opravdu jakoby jejich vedoucí a vlastně kromě asi rozpočtu, který mu schvalujeme jako zastupitelé, tak dál mu jako rada nemůžeme zasahovat do toho, jak tu městskou policii má vést. Je to ještě z toho důvodu, že ta městská policie nakládá s nějakými informacemi, které má, to nejsou veřejně dané věci, takže měl by to být jeden ten člověk. Proč to přešlo ode mě na pana starostu Antoše? Měli jsme o tom nějakou diskuzi a on si přál, neboť je zase jako starosta předsedou krizového štábu. Když se nám tady převrátí cisterna v Domažlicích, benzínu, spadne letadlo, vyleje se řeka nebo přijde tornádo, tak to spadá pod krizové vedení, jehož automatickým předsedou je starosta, spadají pod něho oba dva sbory dobrovolných hasičů a přišlo nám logické, že když je to takovýhle úderný, řekněme, prvek, takže by měl pod sebou i tu městskou policii. Aby ty služby, ta policie, hasiči, oni to nejsou hasiči státní, jsou to opravdu dobrovolní hasiči. Havlovice, dobrovolní hasiči, Domažlice, městská policie, ale jsou to samozřejmě nějaké sbory, které při těch krizových situacích právě jako napomáhají, že jo. Samozřejmě městská policie v součinnosti se státní tady bude odstraňovat nějakou havárii, že jo, nebo něco hasiči, nejen státní, ale přijedou tam i dobrovolní, budou to zasýpat únik ropy nějakým tím zásypem. Takže ve chvíli, kdy on je šéfem toho krizového řízení, bylo by dobré, aby pod sebou měl i ty městskou policii. Takže tomu jsem rozuměl a předali jsme mu to. Jestli chcete vědět zase důvod, proč jsem tu městskou policii teda měl od začátku, jakoby zase já, ve chvíli, kdy jsme si rozdělovali nějakých těch, řeknu, 15 organizací, protože ona je 15. městská policie, tak to dopadlo tak, že kolega Fašimbaur už toho měl jakoby docela dost a pan Wiesner se chtěl věnovat nějakým, řekněme, jiným jakoby aktivitám. A já jsem si jakoby o ní řekl jsem, tak mi aspoň dejte tu městskou policii, abych měl na starosti něco, protože si víme, že městská policie je složitá záležitost, není složitá na řízení, je složitá vůči komunikování její práce navenek. Hodně lidí prostě chodí a říkají, že městská policie dává jenom botičky. Není tomu tak. Řídí prostě řadu těch věcí, která není vidět, a kterou je potřeba prostě komunikovat, aby jsme tady neměli tuhletu mlhu, že městská policie dává jenom botičky. No, a myslel jsem si v minulosti, že to prostě je potřeba, aby to měl jeden ten místostarosta pod sebou a plně se tomu věnoval. Pan Antoš prostě má na to jiný názor a přesvědčil mě, já s ním v současné době souhlasím, že je dobrý, aby to měl starosta. Tímto jsme se přiblížili k závěru dnešního podcastu. Nevím, jestli to víte, protože jste říkal, že jste ještě předchozí díly nevěděl. Já jsem schválně nechtěl koukat, abych nebyl, řekněme, ve výhodě. Mám na závěr takovou odlehčenou jako zábavní situaci. Každý vlastně z mých hostů už to absolvoval a jedná se o takový minikvíz o Domažlicích nebo o Domažlickém okrese. Vždycky položím vám 5 otázek a odpovědí je vždycky číslo. Stavím to tak, aby to bylo spíš co do typování, než do znalostí. Jo? No. Aby to byly spíš zajímavé věci o Domažlicích a okolí. Povídejte. Takže první otázka zní... Ale všichni je nemají stejný. Ne. No, na každého mám... To by bylo hloupý, že jo, vlastně. Na každého mám vždycky 5 jiných. První otázka zní, kolik je parkovacích míst na dolní části náměstí, když sečteme ty obě strany? Na dolní. Od Kašny k dolní bráně a od vlastně ČSOB k dolní bráně. 82. V součtu je to 116. 116. Druhá otázka zní, bavili jsme se o Babylonu. Mě by zajímalo, kolik obyvatel má Babylon k 1.1.2023. 240. 308. Třetí otázka zní, kolik je v Domažlicích světelných křižovatek? Jsme dělali 6. 7. Já jsem my jsme dostali teďka cenovou nabídku na 6 opravených světelných křižovatek a já jsem je furt počítal a říkal jsem, no kde je ta poslední? A chyběla mě u pivovaru jsem ji neuměl započítat. Tak si to nepamatuju špatně.
Čtvrtá otázka zní, také jsme se bavili o Vavřinečku. V jaké nadmořské výšce se nachází kostelík svatého Vavřince na Veselé hoře? Tak to zkusíme počítat. Nádraží má 423, tu to bude mít nějakých 200 navrch. 600 pade? 582. 582. A poslední. Kolik je v Domažlicích kulturních památek, když vycházím z ústředního seznamu kulturních památek České republiky vedených Národním památkovým ústavem? Takže kolik je v Domažlicích kulturních památek? Teď se doptám. Jsou nemovitý kulturní památky a jsou kulturní památky? Nemovité. Nemovitý. Jo. Nemovitých v Domažlicích. Tak 12. Je jich daleko víc, taky jsem se divil, protože je do nich započítáno vlastně celé náměstí a každý dům, každý historický dům je v nich zvlášť. Tak právě, já si myslím, že to jsou jenom nemovitý památky, a kdyby byly kulturní nemovitý památky, že to je jako ten kostel, hrad a tohle. Jo. Ale jako věřím tomu, že jich bude hodně, v tom případě. Takže vlastně, já jsem taky na to koukal na ten pojem nemovité a je jich teda v součtu 110. No, to na náměstí nebo v té části Domažlice město je jich 82. Dámy a pánové, tím jsme se dostali na závěr celého podcastu. Pane Krutino, vám děkuji, že jste přijal pozvání. Děkuji. A ještě jednou vlastně připomenu, že nás určitě sledujte na sociálních sítích, Chodské políčko, na Facebooku, na Instagramu, na TikToku, na YouTube i na Spotify, kde vlastně si můžete podívat nebo poslechnout na tento i předchozí epizody. Mějte se hezky a nashledanou, ahoj. Já bych ještě také se rozloučil, jsem rád, že jsem teda byl do toho pořadu pozván. Dáme třeba doporučení, nebo dám doporučení. No, určitě. Zkuste třeba na příští rok udělat tu debatu mezi těmi jednotlivými stranami. Ty samostatné rozhovory, které tady vedeme, jsou určitě jako přínosem, ale mě by zajímalo, aby jsme všichni rostli, aby jsme rostli jako politici a vy jako moderátor, jestli byste si troufnul někde nějakou debatu mezi čtyřma stranama, mezi koalicí a opozicí o nějakém tématu na příští rok. Zkuste o tom přemýšlet. Jo, dobře, děkuji. Já bych se na to totiž hrozně těšil. Děkuji za zpětnou vazbu, dobře. Jo, tak to už bude všechno. palce. Nashledanou. Nashledanou.